Starý zákon praví, že pro každého hosta musí být připraven chléb. Pro přítele pak chléb, káva a rakie. Pro dobrého přítele chléb, sladká káva, rakie a maso. Pro nejlepšího přítele celý dům. Host chce dříví, praví starý zákon. Je třeba rozdělat oheň a posadit k němu hosta, aby se zahřál. Chléb platí škodu, praví zákon. Kdo poskytne chléb, musí uhradit škodu, kterou způsobil host, nebo která byla způsobena jemu, i kdyby na to měl padnout celý jeho majetek. Právo staré staletí se jmenuje Kanuni Ileka Dukaginit. Jeho kořeny leží v severoalbánské oblasti Dukaginit, kde stále platí, že host musí dostat to nejlepší, i kdyby nezbylo pro členy rodiny. A odmítnutí pohostinství by znamenalo urážku v našich poměrech nepředstavitelnou. Tady v horách neměli lidé často nic víc než pušku a čest. Čest a dané slovo, kterému se zde říká besa, tu vždy byly a dodnes jsou nade vše. Prastarý zákoník, kterým se řídili celé generace, je jednoduchý a prostý. Nepovoluje výjimky. Je v něm obsaženo vše, čím je třeba se řídit. Určuje například postavení církve, vztahy v rodině, svatební rituál, způsoby vlastnictví, definuje pojem cti, způsoby odškodnění i způsob pozdravu. Zákoník řeší i postavení žen. Jakmile dosáhlo děvče zralosti, rodiče jí vybrali manžela. Vybíral ho nejstarší muž v rodině, který se také dohodl s hlavou rodiny ženicha. Na mínění snoubenců se nikdo neptal. Museli se bez odmluvy podřídit. Nevěsta s ženichem se často viděli poprvé až v den svatby. Tradují se i případy, kdy snoubenec utekl do hor poté, co poprvé spatřil svoji nevěstu. Postavení mladé ženy v rodině, která stále ještě žije podle středověkého kánonu, je pro dnešní středoevropany těžko pochopitelné. Musí na slovo poslechnout svého muže a také svoji tchýni. Ta je paní domácnosti a mladá nevěsta je její služkou. Musí jí umývat nohy a uposlechnout každý její pokyn. Vykonává všechny nejtěžší práce v domě a nemůže namítnout jediné slovo. Svému muži neříká jménem. Mluví o něm jako o pánu a otci dětí. Těší se jedinou nadějí. Bude mít syna, který jednou přivede do domu nevěstu. Té pak oplatí všechna příkoří. Meow.
mají znak síru být, hátit, měvete víme pasta. Starý zákon praví, že některé urážky může smít jen krev. Je to zejména zneuctění děvčete, zrušení slova, zabití nebo úmyslné zranění někoho z rodiny, ale také obvinění z nepoctivosti, zbabělosti nebo lži. Nejstrašnější ze všeho je zneuctění, poškození nebo dokonce zabití hosta. Ten, kdo urazí, musí být zabit. Provede to sám uražený nebo jeho otec či bratr. Vezme pušku a číhá na svého člověka tak dlouho, dokud nemá ránu jistou. Někdy to trvá několik hodin, jindy třeba půl století. Zabitím se spustí řetězová reakce. Otec nebo nejstarší bratr oběti je povinen vraha zastřelit. A tak se mohou navzájem vybít všichni mužští příslušníci obou rodin. Když je vybita celá rodina, postupuje řetězec na další mužské příbuzné nebo na jejich přátele. Může to znamenat zánik rodu či zdecimování celých vesnic. Stávalo se, že muž, který byl na řadě, nevycházel desítky let ze své kuly, protože věděl, že někde ve skalách číhá s puškou v ruce jeho soupeř. Kula, malý opevněný dům někde na vyvýšenině, odkud byl na všechny strany dobrý rozhled, se tak stala nejen pevností, ale i vězením. Jídlo obstarávali dobrovolnému vězni ženy, protože na ně a na děti se nikdy a za žádných okolností msta nevztahovala.
pohnutých dějinách této země se často stávalo, že nebezpečí zvenčí ohrožovalo všechny obyvatele kraje. Tehdy vyhlašovali náčelníci kmenů na určitou dobu besou, tedy daným slovem příměří. Po dobu besy byla krevní msta zastavena, ale nezapomenuta. Zní to možná neuvěřitelně, ale ještě dnes má mnoho Albánců strach vyjít z domu. Vědí, že jsou na řadě a kdykoliv mohou zemřít. Albánci jen velmi neradi o krevní mstě mluví. Ano, stále to existuje, ale jen ještě dál v horách. Tady v naší vesnici se tím neřídíme. Tvrdí 50letý Ileš Ulaj z vesnice Boga, která leží vysoko v horách severní Albánie. Zákony z údolí, které hrozí tvrdými tresty za zabití, jsou daleko a do hor často nedosáhnou. Proto je stále ještě ve hvězdách, jak dlouho bude v odlehlých horských údolích přežívat prastarý středověký zákoník. Doufejme, že až dorostou tyto děti, bude krevní msta už i v horách severní Albánie dávnou minulostí.